Tak a nejdřív vyhlášíme ty kategorie. A jak vidíte, kategorie bylo 8, máme jenom 4 koule, a to je tím, že mnoho hráčů nedorazilo na vyhlášení a tím pádem bude šance i pro ostatní hráče. Tím pádem nedorazilo. Jsou to hlavně seniori, my se jim snažíme všemožně pomáhat handicapama a oni se o tom na to vyprnou. Takže bude taková ale menší změna. Ty, kteří si nevyzvednou tu cenu přímo tady dneska, tak ta cena se převádí do začátku příštího ročníku a s tím, že kromě toho hráče, který měl vyhrát, další 3 pořadí si tu kouli zahrajou před prvním turnajem. V tu chvíli se dostávají do hry další hráči. A já vám budu říkat vždycky každý kategorii, který hráči si o tu koule ještě zahrajou. Začneme kategorii na 187, to je pod tím hlavním pořadím. A tu kouli měl vyhrát Vráťa Kulhánek, který je na Slovensku. Takže si s ním o tu kouli zahraje s Honzou Kolářem, s Pavlem Krňákem a s Alešem Drábkem. Tyto 4 hráči si rozdají při prvním turnaji, kdo tu kouli vyhraje. Druhá kategorie hráči nad 180 měl vyhrát Jarda Větrovský, opět stejný způsob je na Slovensku, takže do hry se dostává ještě Stada Kočár, Dalibor Polívka a Pavel Typolt. Takže tyto 4 si to rozdají o kouli. Ve třetí kategorii nad 170 vyhrál Vlastimil Bobek a ten tady je, takže mu zatleskáme Vlastovi. A nemáme Vlastu Bobka, tady je paráda, pojď. Takže gratuluju, výborně, tak a zástupce Stormu předám kouličku, tak a ještě přijde se na spocení. 150. Ano, zkoulí potom na dráze, prostě, jak jsem pomalý přesun a já si tě potom vyhodím. Tak, kategorie pod 170 muži. Vyhrál Jirka Eger, ale jakož tady není, tak se ještě do hry dostává. To tady koukám, neumím ani po sobě číst, už to vidím. Franta Kučírek, David Rumo a Bujč. Takže tyto hráči si to rozdají od kouly. Jdeme ženy nad 170. Vítězku tady máme, takže vítězkou se stává Jana Skůrová. Jana Skůrová, nejlepší hráčkou s průměrem nad 170. Taky gratuluju a poprosím na dráhy, budeme se fotit. Ženy pod 170. Vítězkou se stává Šárka Krňáková. Gratuluju. A pěkný, zlatá koulička, že jo? To bude strajků. Tak jdeme na kategorie seniori, tak to je logicky, že tady vítězka není, Anička Vendlová. Takže do hry se dostává ještě Lubin Řebík, Jirka Stulík a to poslední Vlasta Ševčík. Takže tyto 4 se rozdají o kouly mezi seniorama. A juniora toho tady máme, juniorem se stává David Brňata. Gratuluju. Taky poprosím potom na focení. No a už jdeme na obálky, to je to celkové pořadí. Od 10. místa, 10. Vráťa Kulhánek, tomu obálku dáme příště, tomu botu si zkusí hrát. Na 9. místě Michal Janovský. Michal Janovský, kde tady je. Gratuluju. Na místě 8. Jirka Větrovský, to je ta druhá obálka, která nebude. Na 7. místě předám já, Pavel Čermák, gratuluju. Na místě 6. Petr Lupčák. Petr Lupčák. Gratuluju. Na místě 5. a velký potlesk, protože my vám můžu. Michal, co to je? Červená sáska, no. Ale sluší ti to. No, na místě 4. Jara Lorenc. Už asi početím, už potím, že jo. No, už je na to zvyklé, už usměvem. A jdeme na stupně vítězů. Na 3. místě se umístil Jirka Hydrák. Na místě 2. se umístil Michal Marval. A
No a vítězem a pro Bubánku a pro pohár, který neví jak odveze do Olomouce, přijel Marek Kalpa. Jenom připomínám, že mu stačilo jenom těch šest turnajů, které byly potřeba k tomu, aby se napočítávali, tak to mu stačilo na vítězství. Takže tímto děkuju, jinak příští ročník opět Stor Prague za podpory Stormu a Pavla Čermáka bude a místo 8 koulí se bude rozdávat 10 koulí a propozice budou přesledovat na internetu. Jo, a ještě tady speciální cena. Ještě máme speciální cenu u Čechy a tomu určitě zatleskáme, protože to je cena za nejlepšího mazače České republice, Tomáš Luch. Jinak to samozřejmě byla jedná sázka, tentokrát ne prohraná. Máme tam, jo. Tak děkuji za info. Tam Jirka Vůlka říká, že chtěl jít zahrát.